Čau to lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si zahrajeme, dneska si zazávodíme s mým kámošem. A z toho já nebudu okecávat a musím to teď odstartovat. 3, 2, 1, teď. Natáčím zase, jo, hned jsem umřel. Natáčím zase s kámošem, protože se vám ty videa prostě líbí. Tak to dělám. Kámoš je docela napřed, protože on už je v tom dobrý a já jako vždycky ne. Ale už jsem vytrénovaný ze skákání přes moje manga v Grove Garden, takže tohle by neměl být problém. A spadnu. Ale tu mám checkpoint. A zase spadnu. No, je to těžší, než to vypadá, jo. Já nejsem špatný. Dobrý, asi bych na to měl jít pomalu. No, kámoš už to má skoro hotové a já jsem ještě nepřekročil ani třetinu. Takže asi jde vidět, kdo je lepší. Ale už ho doháním. Skoro. Pokud si tuhle hru chcete zahrát, tak se to jmenuje Obi But Your Own Bike. Takže klidně napište do komentářů a můžete mě vyzvat. Snad budete horší než kámoš. No, kámoš je skoro u konce a já jsem teď překročil třetinu. A mám už jenom 7 vteřin. To není dobré. Jo, tak kámoš vyhrál. Ale my můžeme jít znova. Teď už ho určitě porazím. Nevím, proč jsi vybral zrovna tuhletu hru, když jsou tu takové ty reklamy všude. A kámoš mě teď předjel. Ale to z tomu nedá, to jsem... Jak v tom může být fyzicky takhle dobrý? A já se dva vyjedu a už je po mně. Dnes nějaké reklamy tady. A pojedu na to trošku pomalejc, abych se přes tohle aspoň dostal. Mhm. Dobrý, no. Tohle tu asi vystřihnu. Protože tady to šaškování, to je fakt trapný. Už mě to fakt přestává bavit. To není zábava. Já můžu se podívat na reklamu, abych to skipnul. A však to je online hra, ne? Tady by neměly být úplně reklamy.
Kámo, už je v polovině, já jsem pořád tady. Na této velice zábavné úrovni. Osobní tady cíl bude přes tohle se dostat. Na první pokus. No a teď už to, teď už to dáme bez problému. Já jsem fakt dobrý v zařeknutí to. Já řeknu, že to dáme bez problému a v tu chvíli spadnu. To je super. Tady jsou zase drtící bloky, co byly na začátku. Teď už je ale úplně v pořádku. Projedu. Už jsem se dostal přes polovinu, to je úspěch od minulého kola. Kamož už je na konci, takže to asi ani nemá cenu zkoušet. No, už to tu ukončím, protože mě to už přestalo bavit. Kamož je viditelně lepší a pokud mě chcete vyzvat, tak napište do komentářů. Zatím čau.